spínek, kdo, pak se leknu a tak. Tak je neděle 13.4.2014, opět provádíme archeologický záchranný výzkum u města Duba. Jedná se o pozemky, kde bude probíhat obchvat okolo Dubé. Zase opět naše klasické složení, koordinátor Štěpán, tady známý to historik Marek Pechina, Míra, pan magistr Miroslav, náš nejstarší zástupce. Doufám, že to bude v televizi. Nejstarší, takže je nejchytřejší. No, díky. No, takže první reportík přípravy. Přípravy detektorů na průzkum. Detektory. Ano, dneska budeme provádět zase prospekci na metalické kovy. V pozdější době se asi bude provádět i povrchový sběr, až se odstraní vrchní vrstva. Ještě nevíme, jak to bude probíhat, ta technologie jejich, tak pak se ještě možná pojede dohledávat. Pole je velké, rozsáhlé. Tak už jsme na místě, tady jsou jasně vymezené kolíky. Je vidět, že ta jedna část je osetá. Tady je to sice taky zelené, ale oseté to není, tady vidět ten předěl, tam jde kolega. A je to docela široký pás, pole, který se táhne až někam za Dubou a směřuje k hlavní silnici. Něco zajímavého, pane kolego? Železo. Železo. Tak. První kolečko, ale bohužel zinkovej. Asi zřejmě 10 fenik. Ale je v žalostním stavu teda. To je pěkný. Tak další fragmentíček. Přezečka. Sice trošku zdegradovaná po orbě, ale i to se počítá. Jak alobal. No. Tak kolega Marek našel solidní prstýnek, pouťovej. Milášek. Milášek, jo, je to paráda. Zachovalost jakéž takéž, ale má kamínek. Je to paráda. Poputuje do muzea, protože děláme záchranářské práce, tak to nemůže patřit ani nikam jinam. Přesně. Musím předat. No, další lokace, zatím neznámého předmětu, ale má ouško, zřejmě svátostka, poničená, ale je. Ouško, škoda. Materiál zřejmě hliník, proto tak je to lehučký. Tak už jsem si myslel, že jsem vykopal něco lepšího, ale je to nějaký madílko. Ouško. Ouško zřejmě k nábytku, no, ale i tak to potěší. Je tady kolečko. Ale
podle síly a ražby to vypadá na nějaký starší ročník. Těžko říct, muselo by se to trošku očistit. Tak kolego by se podařil najít náboj. Je to zapadovýho kulometu. Švák, ruskej, sovětskej. Jo, sice... poklady, no. Jo, sice jenom část, ale... není celý ten náboj, ale je to paráda. Právě, že jsme... u města Dubá na Českolipsku a tady je dole hlavní silnice. Ty náboje se tady nacházejí docela často, protože tady bývaly ty kolony těch německých vozidel a Rusáci tady dělali nálet a pouštěli do nich dávky. A takhle se tady takhle občas najde nějaká připomínka. V hroudě zeminy ukryté asi zřejmě krejcárek. Zkusíme vyndat. Bohužel ten je v špatném stavu. Je to krejcárek. Jedno krejcár. Tak teď tentokrát jsem našel náprstek a je teda celý. Není nějak poškozen. Paráda. Jak říkal kolega, škoda, že není reklamní. Ale je. Paráda. Jo. Další kolečko. Ale bohužel, tak to není kolečko, je to knoflíček, buton. Jo, ale máš takový jinakší. Mhm. Jestli jsme našli to minule. Jo. Hezky. No, tak klíček k hodinkám. Sice je trošku poškozený, ale je. Chybí mu ta přední část. Okraje bych kraje nádobí zbral. Jakou informaci dají na výstavu. To byl běžný ten matroš. Tohle je středovka jako, jo. Tak teď jsme pípli rakousko-uherský dvouhalíř, rok 1915. Tady ty mám rád, protože jsou většinou v dobrým stavu, je to kvalitní materiál. No. Potěšil. Tak Márovi se podařil docela pěkný kousek. Vypadá to, že to je... že to je celý ze stříbra teda. Ale
se něco dalo. Já jsem takové věci vůbec, já jsem nikdo to, že se neprodává, to nezbírám. Já jsem takový, to je pečný. Koukám na nějaký puncování, jestli nenajdu. Já jsem takový na policovou muzeu, ale ne, aby to bylo nějaké teď, aby to se tam obohacilo. Možná, že to je taky jenom alpaka. Ale vypadá to hezky, no, jestli takový malý příruční zrcátko. Zdobený to je docela zajímavě. Tak bylo stojí zpátky o kapsy. Jak nám to špatně zaostřuje, pane kolego. Pořídit lepší techniku. Ne, je to dobrá technika, ale já musím trošku. No, nám to rozpiluje to sluníčko. Je to sluníčko, dnes jsem to krásně dovostřil. Moc zajímavý předmět. Tak, taky paráda. Další minčička. No a ne, nemodlím se, ale je to neznamená, že klečím, takže že se modlím. Ale jo. Ale ne, teď jsem písknul 50 halíř 1900. Ano, první republika 1921. Rok 1921, no. Naše éra. Nepříliš slavná první republika, ale ono to taky potom nestalo za moc. Jedno krejcar. Ale nevyčtu. Tak další mincička. Rakušáček. 1915. Druhá strana, co se kouknula, ta je úplně, to je plýva. To je to ta. No. Stav nic moc, ale půjde to. Jedno halíře, Rakousko-Uhersko. Ty stavy jsou odsaď nic moc, protože ty pole byly hnojený, ale co se dá dělat. Tak dostali jsme se do jedné oblasti, kde děláme další průzkum. Opravdu je to, bude to přemostění údolí. A tady musíme ten svah celý prozkoumat. Jestli tady náhodou něco není zajímavého. To opravdu sklon teda jako blázen. A tady mám nějaký barevný signál. Kolečko. No, to asi nepoznám, co to přesně je, ale protože to není vidět. Tak mám tady další kolečko, to je jedno krejcar 1851.
to teda trošku hůř vidět, ale aspoň trošku. Krásně zvonil. No, docela pěkný nález, sice je to takový jenom torzní stav, ale je to zvoneček, sice nemá srdíčko, ale potěšil taky. Ale je pěkný, no škoda toho musel... Povedlo se to Markovi, kopnu ho na hraně svahu, takže asi nějaká zběsilá koza, ovce, nebo co to mělo na krku, to ztratila. Tak to vypadá jak helmice. Tak už jsme v koncové fázi dnešního archeologického průzkumu, tedy přesněji záchrany archeologické práce. Já už jsem konečně na hraně pole, kde už končíme. Je sice osetý, protože hospodáři to špatně pochopili, abyste navěřili, tamhle jsou vymezovací kolíky. Máme taky další vymezovací kolík, takže je jako i pruh. Tady přijde odtěžit zhruba 1,5 metru až 2 metry zeminy. Tady bude takový zásek v tom poli. Tady přes to údolí povede most, přemostění. A další část obchvatu města Dubá povede směrem na Mělník. Jinak tady na té hrázi jsem našel zřejmě botovou přesku. Tak. Kolega se stupuje a skončíme. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dnešek byl úspěšný, nálezů bylo poměrně dost. Převažovaly mince. Rakousko-Uhersko, první republika i sobliminy Marie Terezie. Občas nějaký ten recent, i recentní mince byly, jich bylo taky docela dost. A ještě co jsem tak vybavuju, co ještě ze zajímavých nálezů, no svátostky tam byly samozřejmě, protože se prohledalo, dneska se hledalo od rána až do odpoledních hodin. A bylo to docela náročné. Tak já se sama loučím a hezký den všem.